pozdě ses rozhodl říct pravdu. Vzpomínám si, že tohodle Fabia Sirene asi si vymyslel sám. Sám si zařídil test DNA tak, aby si každý myslel, že je to tvůj synovec. Řekni mi něco. Kolik tě to stálo, aby Vega zařídil příbuzenský vztah mezi Frankem a Renzem? Hm? Nezapomeň. Jak jsi zabil svého bratra Lucia, aby se zmocnil jeho části dědictví? A zabránil mu se mnou se užít. Chceš ještě něco slyšet? Už mi nezabráníš získat příjmení Sirény. Škoda, že ses nerozvedl se svou ženou. Protože to už bych byla teď tvou manželkou, víš? Měl jsi za slabocha, ale nakonec ona byla silnější než ty. Vidíš, jak tě pokořila? Zdej se, Aldo. Zdej se. A konejši se vzpomínkami na noci, které jsme strávili spolu. Aspoň, že ti zůstaly vzpomínky, lásko. Vypadni! Nechci tě vidět v blízkosti mého manžela. Drahá, je celý tvůj. Vlastně to, co z něj zbylo. Slyšel jsi, Aldo? To, co z tebe zbylo, je celé moje. Musí tam být nějaká chyba. Podívejte se znovu. Dívám se, paní, dívám. Probírám jméno po jménu, abych se nespletl. Ale nevidím ho. Ještě moment, prosím. Ano? Ne. Nikdo takový tady pohřben nebyl. Není na seznamu někdo se stejným příjmením? Ne, bohužel není, ne. Moc krát vám děkujeme a prosíme za prominutí. Nic se nestalo, jsem vám k službám. Děkuji. Mercedes. Ano? Řekni mi, jak je možné, že ta paní Chamorro přinesla sem na hřbitov květiny někomu, kdo vůbec neexistuje. Ne, moment, Josefino, vy říkáte, že nesla květiny někam sem, na Frankův hrob. A já jsem zase viděla v jejím bytě fotografii Fabia. Nejlepší by bylo, kdybychom zašli k ní domů a zjistili něco konkrétnějšího. Ne, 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 to by k ničemu nebylo. Musíme jít jinam. Kam? Na policii. Na policii? Ano, ano, ano. Chci do toho všeho zasvítit komisaře Fragu. Musí to vyšetřit. Tady se dějou moc divné věci, Mercedes. Ne, synu. To je můj domov a nechci odtud odejít. Mami, snad nechceš, abych tě odvedl násilím. Ale já jsem tvá matka. To bys udělal vlastní matce? Za všechno, co jsem pro tebe udělala, já ti chci být stále na blízku, Renzo. Nechápeš, maminko, nechápeš, v jaké jsme těžké situaci. Hm? Bude to jen na čas, mami. Dokud se věci neuklidní, pak budeme spolu. Ano? Ne, Renzo. Bez tebe nikam nepůjdu. Je mi to líto, synu, zůstanu tady. Tady s tebou. Potřebuju vaši pomoc, Kabure, jinak se ze všeho zblázním. Jste jediný člověk, který mi může pomoct. Ale pro boha, co je tohle za člověka, který by měl vyřešit tvoje problémy? Ale co je to za nesmysl? Nepleťte se do toho, jsou věci, které neznáte, otče. Tak teď se do toho nemám plést. No to je skvělý. Hele, přišel jsi do mého domu hledat úkryt, tedy do božího domu. Z nás všech si udělal komplice a teď se do ničeho nemám plést, to je dobrý. Jago, otec má pravdu. Kabure. Nejsem žádný bůh. Kdybych jim byl, myslíš, že bych nebojoval proti bezpráví? Udělal jste spoustu věcí, zařídil jste, aby se Čino zbláznil, když šel hledat můj hrob. Ale s tímhle si nezahrávej, hochu. Potřebuju, aby se Čino vrátil. Znovu ti říkám, jsem jenom člověk. Konečně, chápu. Proč ti nikdo nevěří, když se obklopuješ takovými lidmi? Ty si neuvědomuješ, že tenhle člověk je dobrodruh? A nekřičte na mě, ano? Promiňte, otče. Ani jsem neotevřel ústa. No, a nejen dobrodruh, ale i lhář. Chce z nás udělat blbce, Jago. On říká, že na mě nepřičel. Nekřičel na vás, otče. Tak to ne, ne, ne. Chcete ze mě udělat blázna, že jo?
Morena. Co je s Morenou? Cítím tady její přítomnost. Je opravdu velmi blízko, Jago. Tomasi, měli bychom počkat, až se Fabio ožení, ne? A proč? Jaký je v tom rozdíl? Dobře. Předtím nebo potom, to je jedno. Dobrý den, dobrý den. Můžu vám v něčem pomoci? Ano, vlastně nevím, jestli máme jednat s vámi nebo s otcem Atiliem. No, když mi řeknete, o co jde, tak... A jistě. Chceme nechat pokřtít maličkého. Morena je tady? Ano. Morena je tady venku? Ano, schovej se. Ne, nechci se schovávat, já ji chci vidět. Jak může vědět, že je Morena tady venku? Prostě to ví. Je to otázka přežití, otče. Žiju v džungli a jediný způsob, jak přežít, je naslouchat svým smyslům. Já ji chci nemůžeš vidět, kamore, vidět, musím ji vidět. Není sama. Prostě se snad úplně zbláznili. A teď ještě chcete zbláznit ne, i mě. Tak to není. Otče, přišla Morena s manželem. Chtějí s vámi mluvit. Jedná se o křtiny jejich dítěte. Co jim mám říct? Otče, slyšel jste mě. Jago, musel jsi schovat. Nikam nepůjdou. Nikam nepůjdeš, nesmíš tě kontrolovat. Jasný, zůstaneš tady. A vy také, prosím. Otče, to je hrozná situace. Jestli se někdo dozví, že ho tady schováváte, přinese nám to spoustu problémů. Promluvíme o tom později. Teď půjdeme, Emilio. Zůstaňte tu. Ale já ji chci vidět. Konečně jsi doma, stalo se něco důležitýho. Teď nemám náladu. Jak to, že nemáš náladu? Nechci mluvit o svatbě. Nejedná se o svatbu, jedná se o Alda. Co je s Aldem? Kdybych nepřišla včas, rodina by se dozvěděla, že jsi Renzo Chamorro. Nemám náladu na vtipy, Mary. To není vtip, napsal na počítači, že jsi podvodník. Useknu mu ruce. Ne, počkej, počkej, už jsem ho uklidnila. Víš, co jsem mu řekla? Že jestli nás bude pronásledovat, nebude to mít lehký. Zabiju ho, zabiju ho. Nikomu už nemůžu věřit. Mně přece můžeš věřit. Tak proč to říkáš? Kvůli Josefině a Mercedes. Podezřívají moji matku. Jestli něco neudělám, všechno vyjde najevo. Nevadí. Počkáme na něj. Ale nevím, za jak dlouho se komisař vrátí. Můžete mu tu nechat vzkaz a já mu ho předám. Nikam nepospíchám. Šel něco vyšetřovat a může být pryč dost dlouho. Říkám to pro vaše dobro. Josefino, myslím, že tady pán má pravdu. Můžeme jít domů a pan komisař se s námi jistě spojí. Jestli chceš, jdi, já tu zůstanu. Ne, ne, počkejte, Josefino. Možná vám můžu v něčem pomoct. Řekněte mi, proč jste sem přišli a uvidíme. Ano, a Mercedes, prosím tě. Josefino, víte, zdá se nám, že se dějí takové divné věci. Byla jsem na návštěvě u jedné paní Chamorro. Říká vám to něco? Nemá to něco společného s Renzem Chamorro, s tím zločincem, co utekl z vězení? Ano. Náš zahradník říkal, že to může být její syn. Mercedes, tohle přece musíme vyřídit s komisařem. Ale... To nevadí, že jste mě to řekli. V každém případě já... Paní Sirenio. Mohu vám pomoci? Komisaři, musíte vyslechnout paní Chamorro. Mám takový pocit, že něco chystá proti mé rodině. Myslíme si, otče, že křtiny by měly být co nejdříve. Bylo by to nejlepší. Co si o tom myslíte, že mám pravdu? Ne, já s tím nesouhlasím, otče. Prosím vás, snad byste se měli napřed dobře domluvit, abyste měli stejný názor na tak důležitou věc, jako jsou křtiny vašeho dítěte. To je můj názor. To je pravda. Proč s tím nesouhlasíš? Protože, otče, za 14 dní se žení Fabio, ano, vím to víte. Myslím si, že by to bylo moc rychle za sebou. Jsou to přece dva velké obřady a každý by měl být úplně samostatný, aby jeden nezastínil ten druhý, víte. Proto bych chtěla nechat na jedné straně svatbu a na druhé křtiny, aby všechno proběhlo v klidu. Zlato, myslím, že to, co říkáš, nemá žádnou logiku, opravdu. Proč ne? Nemá to nic jen společného. Klid, klid, uklidněte se. Oba dva máte zajisté v něčem pravdu. Ale Moreno... Ano? Svatbu nikdy nemůžou zastínit křtiny, jsou to dva absolutně rozdílné obřady. Mm-hmm. Takže i kdyby byly ve stejný den, jeden by nezastínil ten druhý. A abys byla klidná, můžeme křtiny udělat dříve než Fabiovu svatbu. Co například zítra? Ano. Co, zítra? Perfektní. Ano. Nebo pozítří, klidně až pozítří. Asi budete potřebovat čas na přípravu nějaké slavnosti. Ne, žádný čas nepotřebujeme. Já nevím. Ne. Ne. Počkejte, děti...
Dveře tohoto kostela jsou vám otevřeny, až se rozhodnete, vraťte se, ano? Ano. Mně se ten nápad moc zamlouvá, otče. Tobě přece taky. V každém případě uděláme jen intimní oslavu v kruhu rodiny. Že? Mám pravdu? Ne? Kabure! Víte, co vám řeknu? Ani náhodou, hochu. Chci vidět kabure! Chci cítit její tělo, pohladit jí, prosím vás, kabure, je to prosím. Nebezpečný, Jago, musíš se uklidnit. Já prostě nemůžu, i když se o to snažím. Je to taková zvláštní síla, která mě k ním připravuje. Já vím, ano, ano, je to síla lásky, prosím tě. Jestli se tomu podáš, budeš strašně trpět. Ale já ji chci vidět, pomůžete mi. Jdu za ní, teď ne, nedělej to. Prosím vás, chci ji vidět, teď hned. Je se svým manželem. Je s manželem, protože jí k tomu nutí. Jago, a kdo ti řekl, že Morenu někdo nutí? Kdyby tomu tak nebylo, byli bychom dávno spolu. My dva se milujeme. Vidíte spoustu věcí, proč nevidíte to? Jsi rozhodnutý? Ano. Dobře. Nedělej hlouposti. Pomůžu ti, sejdeš se s Morenou. Nezdá se vám divné, že Griselda Chamorro nesla květiny na hrob svého manžela na hřbitov, kde není pochovaný? A taky, že má fotografii mého vnuka ve svém domě? Ano, je to divné. Já vím, že tělo pana Chamorra bylo spopelněno. Mně se zdálo podezřelé, že tahle žena měla Fabiovu fotografii ve svém domě. Fabio. Všichni mluví o Fabiovi a já ho ani neznám. Jak to, že ho neznáte? Vždyť už jste byl tolikrát v mém domě. Ale nikdy jsem ho neviděl. Byl bych rád, kdybyste mi ho představili. Ale samozřejmě, kdykoliv budete. Teď není vhodná chvíle na společenské záležitosti. Prosím vás, musíte vyslechnout paní Chamorro. Pane komisaři, jsem právem přesvědčena, že tahle žena určitě chystá něco proti mé rodině. Navíc, když její syn je nebezpečný zločinec, jak říkáte. Buďte klidná, madam. Budu se snažit odhalit, co má tahle žena a její syn za lupem. Tím zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Věděl jsem, že to nebude lehký, ale že se to takhle zkomplikuje. Klid, v tomhle stavu nic nevyřešíš. Hněv zaslepuje, zadrž. Já vím, že hněv zaslepuje. To se nemůžu dovolit. Komu voláš? Kamarádům. To jsem já. Co potřebujete, šéf? Co vám můžeme pomoci? Mám pro vás jednu delikátní práci. Jak si přejete? Aha. Jasně. Rozumím, ano, ano. Nebojte se. Žádný problém, šéfe. Je vám jasný, že musíte být strašně opatrní? Rozumíte? Když to bude nutný, navlíkneme si hedvábný rukavice, šéfe. Jenom nám důvěřujte. Důvěřuju vám. Jdu za Aldem. Takhle už to dál nejde. Dobře, děti, když už jsme se konečně domluvili na těch křtinách, pojďte se mnou do kanceláře, protože musíme ještě upřesnit některé podrobnosti. Jestli obřad bude zítra, musím se vás zeptat ještě na některé další věci. Otče, dobře, že... Co ti? Co? Promiňte, nic, jen se mi zamotala hlava. Pardon. Nechceš napít? Donesu ti něco. Tomasi, běž s otcem napřed a řekni mu všechno, co potřebuje. Mezitím se mi udělá líp. Moreno, zůstaň tady sedět, nikam nechoď. Hned sem pošlu otce Emilia se sklenicí vody, ano? Děkuji, děkuji. Jenom klid. Ano. Půjdeme, Tomasi. Musím se podívat, jestli je pan Fabio doma. Ale prosím vás, pospěšte si, musím s ním nutně mluvit. Ano, ale počkejte tam. Ano, ano, počkám. Hledají vás, pane. Kde je to? Jak se jmenujete? Nech nás o samotě. Opravdu chcete, abych... Jsi hluchá? Co tady děláte? Máme nějaké problémy. Pamatujete se na ten náklad, který jste nechtěl doručit? Ano. Ten speciální, víte? Tak konečně se tyhle kumpáni nechají vidět. Neradil bych vám si s nimi zahrávat. Stříčku, přijel jsi právě včas. Chtěli jsme tě hledat, potřebujeme s tebou mluvit. A proč potřebujete mluvit s mým manželem? Jde jen o nějaké obchody. Nic důležitého. Půjčíš nám ho na chvilku? Ano, proč ne? Dobře. Půjdeme do kanceláře.
Moreno. Děkuji.